Čau lidi, já jsem Houba, já vás vítám u dalšího videa. Dneska tady máme opět video z hry X-Plane na svém kanále, no a konkrétně se proletíme z Bukurešti do Prahy a dneska tady nemáme, jak se to může zdát, tak tady nemáme Boeinga 737-800, ale máme tady Boeinga 737-700. Já vím, je to hrozně velký rozdíl, asi jenom tak ve velikosti letadla, nicméně je to jiný letadlo, aspoň nebudeme lítat furt s tou 738. Označení našeho letadla je Oscar Kilo Sierra Whisky Tango. Takže to bude krásný let, doufám. Jinak mám tady taky nastavený takovýhle jiný pohledy. No nicméně, to nezdržujeme, v 15.20 máme odlet, je 15.14 momentálně. Tak můžeme zapnout smart car si. Bude to hlásit či ne? Já se podívám. Nějak nám to nehlásí. Ajajaj. No nic, no tak to přežijeme bez toho. Nicméně, jelikož máme auto i boarding, můžeme nahodit APU. Zapneme palivové pumpy. Naplánujeme a prostě voláme. Dobře, tak teď se zašlo hlásit, OK. Nemám s tím problém, jakože je mi to celkem jedno. Tak, pushback and trust. No jo, výborně, takže si ho i zavoláme. Ground cockpit, tow is driving up. Tak, no my uděláme teda before start checklist. Ještě. No, můžu zapnout už tady to. Uděláme teda before start checklist, takže flight deck doors. Closed and locked fuel. 7,500 kg. Pumps on. Passenger signs set windows locked. MCP V2137. No, Elena, ještě zapneme. Heading 078, altitude 4000. Co tady máme dál? Takeoff speeds V1 133, rotate 134, V2 137. Settle pre-flight complete, starter and aileron. Okay, all doors and hatches are closed, ready to connect. Taxi and takeoff briefing completed, anti-collision light můžeme zapnout, on. ACARS on before start checklist. Completed. Tak jo, máme o to i before start checklist, no a můžeme se podívat na to APU. Nahodíme to, můžeme vypnout ground power, i když se mi nevypne, nevím. Vidíte, furt tady svítí, když se mi vypnu. Jo, zapomněl se nastavit tady to, nicméně to víme, takže 340 a landing altitude propravuje 1250. Což je poměrně vysoko, jako jsem netušil, že Praha leží tak vysoko. Týče stop. Přitom si vezmeme, že vlastně v Praze je rovina, že jo. No, máme ho, dáme to hotový. Mám všechno připravený, parking brake is released. Starting pushback and you may start engines. To may start engine. Vypneme APU bleed. Vypneme packy. A můžeme začít točit dvojku. Nádhera. Tak, to nám odpovídá. To je v pořádku. No počkáme tady, až budeme mít 25, no a pak můžeme dát idle motoru, takže pohodě, jinak vzletové klapky jsou 5, poletíme letový hladně 3, 4, 0. No a naše letové číslo, na to jsem zapomněl. Tak to je CSA 3, nejsem si jistý, ale je to CSA 3 nebo 4 Delta Alpha. Tak nějak to tam je. Tohle to číslo českých aeroní pro cestující nevím. OK, něco 79 něco nebo 75 něco, já nevím. Co to přesně je za číslo? Nicméně to vlastně pro pilota ani není důležitý. Pro pilota je právě důležitý CSA 3 Delta Alpha. Protože to je jeho vlastně volací značka, takže tak mu vlastně dispečer říká. Tak, to máme nahozený.
Takže starting engine number one. Nádhera. No a nahazujeme motor číslo jedna. Tak, hodíme tam potom idle. Už tady zase budeme mít klasicky 25. Takže 25, idle. No a krásně jsme nahodili oba dva motory. No jo, tady to krásně. Mně se hrozně líbí ten motor, jak je polomodrej a polobílej. To se mi hrozně líbí. Tak krásně ty motory zvou. Jak už jsem to natáčel jenom tenhle let. Bohužel se pokazilo něco trošku víc. No takže jsem byl nucen to natočit ještě jednou. Doufám, že teď už se to povede. Protože přece jenom jako X. Ještě jsem na to přišel takhle hrozně pozdě. Hned po vzletu. Protože kdyby se na to přišel až někde v Praze, no tak jako... bych to asi neletěl znova. Set park, jo, parking brake set. Jdeme generátory, APU bleed. Packs auto, isolation auto. Proheats on, lights on. Respektive taxi lights on, engine start switch is continuous. No, jsme připraveni k taxování. Jsme připraveni k taxování, takže můžeme hodit flex 5. Dáte se nám vysouvají klapky. Zapomněl jsem tady zapnout stopky, ale ono přece jenom ty stopky nejsou zase tak důležitý ještě. Jsou důležitý pak ty stopky, které měří délku letu. No nicméně, my můžeme dělat teda before taxi checklist. Have a great flight. Thank you very much for your services. Takže before taxi checklist, generators on, probeats on, anti-ice off. Isolation valve, auto engine start switches, continuous, recall checked, auto brake, RTO, engine start levels, idle, flight controls, čekneme, jo, už můžeme čeknout, už máme povolení, flight controls, full left, full right, nitro, full up, full down, nitro, enter the full left, full right, nitro, flight controls checked and ground equipment is clear before taxi checklist completed. Tak jo, máme hotový before taxi checklist. No a můžeme jít teda taxovat, tak jo. Takže povolíme parking brake a jdeme taxovat k runway. Tak, přidali jsme motorům za těch 40% a taxujeme k runway. No jo, ten pohled to je opravdu pecka, nevím, proč to na nastavení i na 7.3.8. Nicméně se mi to nechce předělávat, takže tam stále budou ty stejné pohledy. Před na každém letadle si vlastně musí můžete nebo nemusíte, tam už nějaký možná jsou přednastavený, tady třeba na té 7.3.7 byly. Ale já jsem si je předělal trošku. No ty kráso, ten se toho nebojí. Safety hlášení, tak to je super. Zase budeme čekat tady 2 hodiny před tím vletem. Já tady mám ILS. To je zvláštní, že tady mám ILS, jakože. To je poměrně hodně zvláštní. Že by tady byla frekvence 190. Že já jsem tady nepřistával, jakože se přiznám. To je myslím frekvence na Prahu. Nebo ne? Na Paříž možná, na Paříž jsem asi přistál naposled. To je asi frekvence na Paříž. Že by tady měli stejnou, jo? Jako možný to je, samozřejmě. Není to vyloučený, ale asi mají, protože... Nicméně to asi na tu druhou runway, protože tady to je trošku jiné mimo. Ten směr, já nevím tady řešit kraviny, který nás nemusí vůbec zajímat. Pojďme se věnovat tady řízení.
přece jenom tady to taxování není úplně dlouhý, takže tady neměl cenu smysl stříhat. Máme krásných 10 minut videjka. Zastavíme tady před runway, počkáme na dohlášení, safety hlášení. A pak se můžeme vydat na runway. No jo, tu ty pohledy jsou tak perfektní. Opravdu perfektní. Přece jenom tady ten Bukureš není úplně na přetížení letiště, že jo? Je to menší podle mě i než Praha. No, skoro určitě je to menší než Praha. Ale jako opravdu v porovnání se 738 musíte uznat, že to letadlo je opravdu menší. To jako je menší. Jinak, když se potom brzdí normálně motorama, dáváte reverse motorům, tak tady krásně v té půlce, jak je to modrý a bílý, tak tam se to krásně rozdělí. Takže je to perfektně udělaný, jako opravdu. Ale mně ten model mi přijde celkově trošku lepší, ale on to spíše je na tom směru, protože ty okýnka jsou 3D, vypadají aspoň tak jako 3D. A těch Zibo, těch všech liverkách, který máme, který mám tak já, tak tam nejsou ty 3D okýnka, kromě jedný. A to je, myslím, Oscar Kilo Tango Victor Uniform. Tak tam mám právě takhle ty 3D okýnka. Tak už máme záchranné vesty, tak to už se blíží konec. Doufám teda. No a pak už můžeme jít nahoru, no. Z Bukurešti. Doufám, že všechno vyjde. Že to nebudu muset natáčet po třetí, ale to už bych nenatáčel, to už by jsem bohužel se na to musel vypadnout. Že zase tolik času nemám. A mě by to byla nuda trošku. Jo, tak už je konec, super. Takže můžeme zapnout světla. Tyhle ty steady lights dáme takto. To jsem zapomněl, to samouvám. To hodíme takhle. Takhle, no, uděláme before takeoff checklist, takže flaps 5, green lights, stabilizer trim, ještě to zase přepnu, stabilizer trim 4.50, tak before takeoff checklist completed, tak jo, můžeme jít na runway, no a zapneme stopky, už se trefím teda. No a jedeme na runway, můžeme zlétat směr Praha. Nebo respektive ne směr Praha, ta runway je spíš směr Asie a Čína, ale tak jako. Letíme do Prahy. Tak, teď sice ještě to safety hlášení pokračuje, ale vlastně je to úplně to samé, co říkal na konci, jo už. Takže nevím, proč to tam je takhle blbě nahraný. Možná zkusím se na nějaký jiný hlášení ještě pro Smart Wings. Nějaký lepší. Kdyby to bylo trošku líp, ale jako myslím si, že zase tak důležitý to není. Jo, tady už nic vlastně nepotřebujeme. Takže to máme připravený. Autotrattle on and take off. A jdeme na to. Tak, take off trás set. No a krásně zlítáme. Tyjo, nějak to tahne. No právě předtím, když jsem zlítal před tou půl hodinkou, tak to tahlo spíš doleva. Krásně táhne na druhou stranu. Check. Já jsem se na 18 check hned říct potom, takže osobně. To jsem trošku navizitál. Rotate. Yep. Tak a už se věnujeme pilotování. Tak zvedej to ještě to zvedej. Teď si to klidně zvedej. Zase nekolik. Zase mi to napsalo něco, to mi napsalo i předtím. Ale vlastně vůbec netuším, co to znamená. Začneme to točit. Zase já vím. Vím to i tady, nevím, co to znamená. Jo, Elena, zase se mi vypil Elena. Tak komandy son. Nevím, proč se mi vypíná LNOF. Netuším. Gear off. Auto brakes off.
teda si se můžem, jo, my se vlastně nemůžeme podívat na letiště, protože jak si tady letiště není, ale bude to tam tak krásně. Jen tady vidět, jak si takhle. Začali jsme to točit, ale hned jako po vzletu, ještě podle mě nad radlí, takže docela zajímavý vzlet. Nicméně, můžeme vypnout tady světla. Už nejsme v headingu runwayem. Tak to může vypnout. A to je zatím asi všechno tady teď. Takže počkáme chvilku a pak dáme flaps one. No a poletíme krásně. Doufám, že už to vyjde všechno. Že to všechno bude v pohodě. Dá na 320, tady se přejedu na 40, protože, nebo respektive ono to je 40, ale vlastně je to na 80, když to tady vidíte, tak čárka je na 80, a to je vlastně jediná, nebo to je ne jediná, spíš maximální jakoby hranice, kde jsou vidět letadla na odpovídači. Já vím, že tady sice žádný letadlo není, ale můžeme lítat podle reálu, nebo nevím, jestli to tam takhle mají, ale mně to přijde jako docela logický to tam mít, jo. Aby jsme tam ty letadla na tom odpovídači měli. Takže já si vždycky na tom prvním důstojníkovi nastavu 40 a na kapitánovi normálně 320. Altimeters standard. Tak, flaps one. Mohl jsem trošku dřív s těma klapkama, ale myslím si, že to je trochu jedno. Ona ta 737 hodně rychle stoupá. To se jako musí nechat, že ta stoupá fakt hodně rychle. Vidíte, jaký teď máme jako to, jenom aby to udrželo těch 230 motorů. Protože ty motory jsou vlastně, oni jsou asi stejný jako na, jsou vlastně stejný jako na 738, akorát, že to letadlo je menší, tak oni jsou trošku silnější. Takže to dokážeme rychleji stoupat. Je to perfektní letadlo, ta 737. Jako mně se hrozně líbí takový ty malý letadla, ale nejvíc hezký mi přijde, nejvíc hezký mi přijde Airbus A309. Ten je opravdu jako nejhezčí letadlo. Bohužel ten už mám, Airbus A319, normálně jsem si ho koupil za 70 euro, trošku mi teda štve, že s ním zatím lítat nemůžu. A mám problém, pokud by tady někdo byl, kdo by ten problém měl řešit, byl super, jinak mohl podat flaps up, tak by to bylo super, kdyby mi někdo napsal, protože já když zletím, tak nebo já nemám problém s tím zletět, ale ani s tím letět, ale mám problém s autopilotem, že když zletím, tak mi to nechce držet, jako podobně jako tady LNAV, tak mi to tam nechce držet letou trasu. S tím mám já problém. No, prostě normálně, když jsem ještě na runway vzlítávám, zjíždím se, tak normálně tam ještě celá plná čára na té letové trase. Jakmile zletím, tak si vezmu čárkovanou a prd mám letět podle headingu a takové věci. Takže pokud by někdo věděl, jak to udělat, určitě mi to tam napište, budu moc rád. Takže pak bude video s novým letadlem s Airbusem A319 a to myslím, že stojí za to. Tak, chvilku máme 10 000 stop. Vystoupali jsme hodně rychle teda. Na těch 10 000 stop. To se musí nechat. 10,000 feet. Jo, ne. Zapomněl trošku. Koukám, že se zase seklo hlášení, že není. To, což úplně jako, že nevadí. Někdy je, někdy není. No a už teď začneme jenom zrychlovat. A tím vstříc Praze, no, takže mě nezbývá, než vám jenom popřát krásný let. Užijte si ho. No a uvidíme se někde u Boduta po Decent v Praze. No, Boduta po Decent někde kousek před Prahou. Takže užívejte video, užívejte let.